Míře v Čerčanech je nestátní zdravotnické zařízení, které provozuje občanské sdružení 3. Od září 2008 nabízíme 30 lůžek pro pacienty, kteří se nachází v závěrečné fázi svého života. O pacienty se kromě lékařů a zdravotnického personálu starají duchovní, psychologové a v neposlední řadě také dobrovolníci, kteří jim věnují svůj čas. Jeden den péče pro jednoho pacienta stojí asi 2800 korun, z toho asi polovinu obdržíme od pojišťoven a klientských úhrad a zbytek, což činí zhruba 13 milionů ročně, získáváme z dotací a darů. Úžasný hlasitý zpěv. A krásný zpěv, no to je nádherný. Hádejte na to byste neuhodla. Co jste zpívala? No já jsem zpívala. A co? Jakou písničku, já jsem jich zpívala, víš? Z toho krátkodobého pobytu jsem zatím poznal, že jsem udělal dobře. Jinak z toho pohledu té pečlivosti, citlivá péče, že není věnována taková ta typicky nemocniční péče. Zde v hospici se zaměřujeme na léčbu symptomů, které jsou pro pacienta velmi nepříjemné a které provází každé jednotlivé onemocnění, to znamená zvracení, průjmy, bolest. Zaměřujeme se zde právě tímto na zkvalitnění času, kterým našim nemocným ještě zbývá. Tady je všechno. Lidi jsou na mě hodní. Tohle to je můj byt. Já si tady můžu dělat, co chci. Ve středu, ve čtvrtek je zase vyše. Tak on sem přijde, on si rád popovídá o všem. Takže my jsme kamarádi už. Už jsme se zkamarádili. Práce duchovního v hospicu znamená vlastně takový cíl usmíření a smíření. Smíření s tím, v jakém stavu se nacházím. Pak by tam měla být smíření s příbuznými, aby ten člověk stihl si vyřídit všechno, co potřebuje, a když se nám povede i smíření s Bohem, tak je to nejlepší, co může být. A vy jste tady jenom na pokoji, nebo chodíte i někam jinam mimo pokoj? Chodím mimo pokoj do stacionáře, protože tady bych se udělal. A co děláte ve stacionáři? Vesmí se dělají nějaké určitě práce, hraje se nebo se diskutuje. Že tady je to opravdu vynikající parta, dobrá, která nic nezanedbává, ví, co potřebuje ten člověk. Není praty, aby ho komandovala, ale aby mu ten život usnadnila. Mobilní hospic je jedna ze služeb, kterou poskytuje občanské sdružení 3 a je součástí i hospice Dobrého pastýře v Čerčanech. Velkou výhodou je, že pacient nebo klient může důstojně dožít s nevylečitelnou chorobou v domácím prostředí mezi svými blízkými. Odpoledne mi navštěvuje dcera a kouříme na balkoně. No a taky teďko jsme 3 dny chodili na pivo. Dolů do restaurace? Jo. Takže naše domácí péče je služba poskytovaná zdravotními sestrama. Pracujeme 7 dní v týdnu, 24 hodin denně. Poukazy na tuhletu péči vystavuje buď praktický lékař nebo nemocniční zařízení a poskytujeme všechny služby, které může dělat zdravotní sestra. Takže převazy, infuze, injekce. Začínáme většinou hudbou, povídáním, posezením a děláme i spoustu výtvarných činností, dneska třeba keramiku, aranžujeme kytky a hrozně rádi pečeme a vaříme a jíme. Všechno se mi to líbí, lidi jsou ochotní, no prostě málo kdo se to uvidí. Je tady krásná práce, hrajeme si tady s hlínou, modelujeme. A to jsou takový parádičky na to.
Jo, na ty zvonečky se potom přilepí. Ráda využívám vaši službu proto, abych mohla zde umístit manžela, když sama jdu na lékařskou prohlídku nebo malou operaci. Jsem ráda, že hospic tyto služby poskytuje a ráda je využívám. Šenkuje tam ve víně. Šenkuje tam panenka rozný. Dobrovolníci jsou důležitou součástí hospicové péče. My u nás s nimi spolupracujeme od začátku existence hospicu. Dobrovolníci nám pomáhají v nejrůznějších oblastech. Pomáhají nám v provozu, někdy s úklidem zahrady, s administrativou, ale pomáhají nám především s klienty. Jako dobrovolnice 3krát týdně si tady chodím a povídat s lidma, zpíváme, povídáme, pracujeme tady na stacionáři. Když je potřeba, zajdu i nahoru. A líbí se vám u nás? Prosím? Jestli se vám tady líbí? Líbí, kdyby se mi to nelíbilo, tak bych asi tady takhle neseděla. Tak, ještě trošičku. Pak jdu tohle a jdu tam nahoru. Sociální poradenství provozujeme v Benešově v ulici Jana Nohy, areálu PCB. A naši službu může využít každý člověk, který se ocitl v nepříznivé situaci. V rámci odborného sociálního poradenství provozujeme i půjčovnu kompenzačních pomůcek, zajišťujeme půjčování nejčastěji elektrických polohovacích lůžek, antidekubitních madrací, invalidních vozíků a chodítek a u všech pomůcek můžeme zajistit i dopravu.